Krásné mystické ráno. Ano, jsme všichni v televizi. Dobré ráno, vítejte u Snídaně s Novou. Tuhle tu potemnělou partu vám představíme za chvilinku, těm se dostaneme. No a teď už teda představíme naši kapelu, teda my jsme ji vlastně představili, ale ještě jak si divák neslyšel, co to obnáší, když hrají Carpathia Castle, tak dám jim slovo. Dáme. Tak jo, tak pojďme. Bezmocí slzy a strach. V duši pustá je a prázdná, ale je křížů hroby a pak jauná amenty si tě žádá. Platané vlká hlína, slčí sténa, pláč modlitba. Kladná je náruč, co tě svíra, divoký tanec smrti půdobá. Do you know how?
a děkujeme. Děkujeme, děkujeme. Viva, sláva, hurá, bravo. Rozdávám mikrofony těm, kteří budou mluvit nejvíc. Za Veronikou a za Pavlem, tak ještě jednou vám všem krásné ráno. Dobré ráno, přejeme dobré celé ráno. Kapele. Dobré ráno. Ale vás je. Možná by Veronika mohla představit všechny kolegy. Takže dobré ráno. Vezmi to hopem, ale málo času. To je kapela Karpátia Cast, vlastně její polovina. Cože? Milan, Tomáš, Zdeněk, Wolfík, Katka, Slávka a druhá polovina ještě doma máme. Rok balet, tanečnice, nádherný holky, který by tady vynikly by tady svými těly, ale je tady možný prostor. Kluci, škoda, že jo, že nemohli asi, že jo. Děkuji. Dobře, no, já jsem vás zaregistroval, přiznám se, až vlastně včera, když jsem se chystal na dnešek. Ale vy dlouho nefungujete, že jo? Aspoň podle internetových stránek. No je to tak. Něco málo z historie. Krátké. Od roku 94 to byl One Man projekt. Ze přítomného šéfa. Takže vlastně po 20 letech, dá se říct, se sformovala kapela Karpatia Castle, takhle v této sestavě, s živými hudebníky, s námi všemi. A takhle koncertujeme od roku 2010. Pavle, a kde všude koncertujete? No, v létě festivaly, samozřejmě. A v zimě nebo na podzim nějaký ty kluby. A taky máme svoji vlastní akce, třeba Kotik Theater. To jsou takový ojedinělý akce, kdy uděláme koncert třeba s kapelou 13. století v divadle. Mm-hmm. Zaplníme divadlo třeba Mostecký nebo Žatecký, vyprodáno, úžasný. Mm-hmm. Takže z těchto končin jste, z toho vyplývá? Ano, severní Čechy. Aha, jasně. Muziku skládáte sami, nebo kdo je tady skladatel, kdo je textař? No, muziku skládáme určitě sami a hlavními textaři je Tomáš Pošvanca, tady Slávka Karasová, Angel Beats, naše nádherná svícnice. Je to takový náš pár, dvorní textaři, určitě. A hudba je to tak jako individuální, některé písničky přijdou od jednoho člověka a potom se sedneme ve zkušebně, tu písničku úplně změníme a tak vznikne něco nového. To je takový to, je to hezký, ale, jo, takhle to dopadá. Jo? Máte svýho stylistu, to mě zajímá jako holku, protože tohle je fakt hezký. To není standardní kostým, to není. Tak určitě na každý kostým máme nový kostým. Je to takový, jako na každý koncert máme nový kostým. Snažíme se inovovat, předvádět šperky, které opět dělá zde přítomná Angel Beast, která se stará i o vznik toho kostýmu. Je to neuvěřitelný, ale ta holka má tak krásnou fantazii v hlavě. Nápady. Skromně tam stojí. Svícnice. Ano, svícnice. My je zapojujeme i více. Holky mají připravenou novou show pro rok 2015, kdy budou mít obří křídla, tance s nimi dělat, takový padlý andělé, takže hezký. Oni se opravdu i pohybují po tom pódiu, oni jenom nestojí takhle. Tady bohužel není ale ty křídla mají rozpětí 2 metry, takže potřebujeme trošku větší pódium. No tak to by se pomlátilo, holky. Moc děkujeme za tím, co bude další písnička. Mm-hmm. Jo, teď jsme vám hráli písničku Amenty a jako další skladbu zahrajeme Hřích. Fajn, děkujeme, se budu vám mikrofony. To zní dobře. Máte svoje. Hezké ráno. Smutně umírá, mlčím smíchem zvykne branka rezavá, ale jí hrobu cesta smutkem zaliká, krvavý úděl se pomoci je věžba varovná. Hudičko z bažin, černá duše zbudila, magie jedu mým chtíčem propouvá, zudičko času 12. odbývá,
noc je plná jinotajů, rituálem užívám zrozená. Lesnuje nám zbyt sladce lásku má, hřbitovní kámen tou siluetu ožívá. Měsíční pramen běžnou žíli opívá, prestopětý ramen na zádech anděla ukrývá. Krvácí umírá, já tvůj hýb s pláčem bloudí koupala. Anděl svědomí pod kůží stigma užívá. Děkujeme. Kapela Carpathia Castle. My vás teďko takhle všechny organizovaně vyženeme ze studia, aby se nám sem vešel kameramán aspoň. Ano, aby se nám tam Mr. Pavel. Pavel Fučík za kamerou číslo. Co to má? Ale já jsem se dívala na Pavla a Pavla evidentně moc bavíte. Že jo, Pavle, je to tak, ano. To jsme rádi, nás taky, ale. Takže jsou tady další ranní televizní show. Dobré ráno. Hezké ráno.